Čaute lidi, tady je Michal a jeden záhadný pán. Čus, no jsme se neviděli. Co tady dělá Zekir pro boha? Co pak už jsou Vánoce? Ne, obotně si žádný vynáště škrietok. Tak jo, a vítáme vás po roce u dalšího společného videa. Zekir tady zase trojí s Hčkama. Oh, ding. A co je tady to za video, tak je to taková speciální informačka. Jak vidíte, jsme ve vodku, protože do Minecraftu se Zekirovi nepovedlo připojit. Chtěli jsme začít na Let's Buildu, co? No. A... Zekir? Proč to tak dlouho trvalo? 11 měsíců. Tak šetřil jsem si na něco výkonnější, jako byl můj starý notebook. A můžeš říct, co teda máš? Tak trošku sám si procesor iba, i5ka, čtvrťjadrová, na 28 GHz, 8 GB RAM a grafika GTX 960. A tím, že máš teda výkonnější stroj, budeš natáčet druhý pohledy častěji? No, to je jasné. A co bys řekl na každé video? No tak to uvidím, jak to budem stíhat. No tak teďka už pro tebe render nebyl žádný problém, ne? No. Tak jo. A já jsem si samozřejmě sepsal scénář, protože na tohle jsem se připravil. Sepsal jsem se už 6. listopadu. Počkaj. Uhu. To si děláš prdel. Dobře, že. To je prdel. Tak, a... 158 pene. Když mi jde. A vieš, kde sa to dá prebiť tu? Ako máš nad dielom taký trojuholník alebo také niečo. Ja? Tu na dielom teraz dielo moje. Tam. Čo a? Káš? Dashmate, ty vole. No a... Zekir? Když tam budeš točit? Čím budeš točit? Tak asi Shadowplay. Ale to ešte uvidím. Čím? Nvidia Shadowplay. A co to je za program? Tak to je cez grafiku natáčení. Dobrý, stačí. Víme, že máš větší DPMko. No a... Zekir? No. Čím budeš renderovat? Když budeš točit, tak musíš přece něčím renderovat. Tak v začátku asi Movie Maker, mám se naučit Sony Vegas, alebo něco uvidím ještě. Ale to tím si jsi renderoval v Camtasii, nechci si to zase zopakovat. No já jsem tedy renderoval cez Movie Maker. Jo, myslím, že krásně říkal jednou, že v Camtasii. No zkoušel jsem to, mě to se nešlo. Ty vole, co to bylo? A... počkej, co tam je dál, nestřílej. A... Jaký hry budeš ti hrát? Tak MCčko, to je jasné, vodko, War Thunder. Zkusím War potom... Thunder? No. Jsi připraven na ty rusáky? Co tam jsou? No. Hej, zmrt, vás bude dole. No a potom ještě asi Crysis 3. Jo? Potom Battlefield 4. Assassin's Creed Unity, no také to. Mhm. Euro Truck Simulator 2 ještě. A ještě jsi říkal o jedné hře, že bys chtěl zkusit. Matras jaká. Co? Matras nějaká, já jsem tam ruina. A ještě jsi říkal přece GTA 5? No, to je jasné. Tak jo, a... Počkej, já se tam zase co to je. Když mi jde. A... Kolik máš tam teďka FPSek? No, na střední grafice 120. Jo? No, a ta střední grafika je oproti minimálné. Veliký rozdíl. A na outro mi to půjde na nějakých 80 asi. Jo? No. A v Minecraftu to vypadá jak? Dvě čanky 1200 FPS a 1630. Tak jo. A jak vidíte, tak mám nový tank, který jste mě ještě neviděli. U Zekira pravděpodobně tenhle ten ještě taky ne. No. A tenhle ten tank jsem si koupil včera, čili to znamená
nebo včera středa, 7. prosince, přes Passive Card. Oh. Ty šmejde. Oh. A Zekir? No. A pak jsem si dal ještě dneska, koupil jeden tank a to je... No, chyba 5000 jsem přerobil. To je tady ta T1, takže já to můžu asi ukázat. Já založím chatu. Čili tady vidíte T1. Přeexpil jsem si tady to M3 a tady ta teďka... Takže jsem tady na tom si udělal free expy. Přeexpil jsem M3, s tou jsem vůbec nehrál. Až tady T1. A tady včera T34. A Zeky? No. Jak to vidíš? Čo? No. Jdeme do bitky? Okej. Okay. O, 1288 na 3 výstřely. No, chtěl jsem se ještě zeptat. No. Těšil ses na tohle okamžik? No, velmi. Tak jo, a... Především bylo ještě něco, co jsi chtěl takhle říct? Chceš ti jako něco tak říct? Tak ještě. K monitoru, no tak mám 24 Acer. UHD 60 Hz. Jo. Asi tak všetko. Tak jo. Čili já si myslím, že asi... půjdem do bitky. No tak jsem tě už pozval. Já vím, tak jo, čili to pro tady tu informačku bude všechno, my si teďka zahrajeme pár bitek, taky se to musí odzkoušet, já taky. No. A... A mě to celkom ruky ostalo ještě. A v dalším díle vám budu asi říkat nějaký zážitky, co jsem zažil teďka ten rok, co jsem vlastně odkoně natáčel. Tak jo. No. A já jsem se tady na to hrozně těšil, co ty. No, velmi, velmi. Tak jo. Aha, zase někdy u dalšího videa, doufám, že co nejdřív. Ahoj. Čus.